přeju krásný týden. Bude pravděpodobně ve znamení zbavení se psychických okovů a bloků. I ta tarotová karta tomu docela odpovídá. Runa Anzus. Tvořivá a duchovní síla, možnost zbavení se všech těchto bloků, moudrost, využívat rady druhých a správná rozhodnutí. A desítka mečů je o tom rozhodnutí, o zásadním rozhodnutí, které nám možná mění život, kterým se něco uzavírá, něco končí, a to docela zásadně. A ta desítka mečů je hodně o tom, že tato rozhodnutí děláme vlastní rukou. Takže, když to shrnu, tak celý ten týden může být o tom, že nám něco důležitého dojde a my se podle toho rozhodneme. Že se nám uloví, protože se nám uvolní nějaký blok, přijde možnost něco tvořit, přijde úleva, přijde konečně to, na co jsme čekali, pravděpodobně zvenčí. A pokud tomu chceme pomoci, tak se můžeme více zaměřit na to, co skutečně už je nazrále, takže to potřebujeme ukončit, protože tím uvolníme jednoznačně cestu k něčemu novému. Asi netřeba víc dodávat. Krásný týden.